Výjimečně se nejdeme podívat na nemovitost, která je na prodej. Dneska nás čeká malej domeček na kolech, ve kterém je vlastně všechno, co člověk tak potřebuje k bydlení. Tady je takové jako trošku nedomyšlený kus. Jsem jako trošku nějak nevypočítal nebo nedomyslel, že když budu chodit nahoru, tak tady se budu muset trošku blbě krčit. Ahoj, já jsem Patrik Fiala a natáčím o zajímavých nemovitostech. Dneska se nacházíme v okrajové části Karlových Varů a výjimečně se nejdeme podívat na nemovitost, která je na prodej. Ale můžete si ji pronajmout třeba na víkend. Jedná se o dřevěný tiny house, který si sám vlastníma rukama postavil 16-letý kluk. Čau Radku, čau. Čau. Pověz mi, co nás dneska čeká. Tak dneska nás čeká malej domeček na kolech, ve kterém je vlastně všechno, co člověk tak potřebuje k bydlení. Fenomén tiny houseu, o tom už pravděpodobně pár lidí slyšelo, ale tenhle ten je speciální tím, že jsi se postavil celý ty sám. Je to tak. V 16 jsem začal a tak v 19 jsem skončil, protože jsem to dělal vlastně po škole, takže by to trvalo trošku díl. Ty máš nějaké zkušenosti se stavbou domů, nebo jsi prostě jen tak řekl, hele, postavím si barák? Jako, už od malička jsem vlastně chodil na brigády, co se týkaly nějakým způsobem toho stavění, protože mě to zajímalo. A tím, že i táta vlastně staví nějaké takovýhle domky, takže jsem mu tam chodil pomáhat, pak jsem chodil i třeba do truhláren pomáhat. Ale pak spíš jako na YouTube jsem spousta jako věcí se naučil, kde jako jsem se koukal na to, jak se to dělá. Jako největší problém, na který člověk naráží, je ten pozemek, že jo? Což tady u tebe je velká výhoda, že máš pozemek vlastně, že respektive ta stavba stojí hned vedle domu tvých rodičů. Takže jeden velký problém vyřešený. No pojďme se podívat dovnitř, jo. Tam se budeme bavit dál. Tak jdem. Když vlastně vejdeme dovnitř, tak hned se u toho vchodu nachází malý jako gauč takový, kde může vlastně jeden člověk se normálně vyspat pohodlně. Pak jsou tady kamínka, vlastně první zimu jsem si sem dal, protože tady jsi zjistil, že tady je zima. Protože já tady mám vlastně podlahový topení, ale to bylo jako za prvý drahý a za druhý to nevytopilo tak rychle a nebylo to příjemné teplo z těch kamen, který jsem tady chtěl. A podlahový topení jako elektrický nebo? Jo, elektrický, vlastně taková milimetrová folie vlastně tady. Protože on ten barák má jenom 15 cm izolaci, takže to přes noc strašně rychle vychladne. To je tě nevýhoda tady těch malých domků, že mají prostě malou izolaci, takže tak nedrží to teplo. Tady se vlastně nachází taková největší skříň, ve které mám tady nějaké boty a tady vlastně ta největší část, což je vlastně jako tam nějaké oblečení a takový. V malých domech lidé bydleli od nepaměti, ať už to bylo z ekonomických důvodů, nebo třeba jako v Japonsku, nebo obecně v asijských státech, z důvodu úspory místa. No a dneska hlavně, protože to je stylový, moderní bydlení, je to pro lidi, kteří jsou rádi ve spojení s přírodou, protože často jsou tiny housey, ty malé domky u lesa, na okraji vesnice a podobně. A pro lidi, kteří chtějí minimalismus povýšit ještě na vyšší úroveň. Logicky do malého domku se vám nevede tolik věcí, to znamená nemůžete jich ani tolik mít a i ten dům a zařízení bývá v minimalistickém stylu. Projekt takovýhleho typu si žádá určitě to, abyste extrémně přemýšleli nad tím interiérem, protože tady každý centimetr se opravdu počítá. Na to, že vlastně ten prostor je tady tak stísněný, je to méně než 25 metrů čtverečních, tak třeba ta kuchyň mi teda rozhodně malá nějak extrémně nepřijde. Zapuštěný dřez, pracovní deska, rychlovarná konvice. Tohle asi nebude indukce, vypadá to jako klasická varná deska. A na tohle to se musím Radka zeptat, vypadá to, že tady vyříznul větší otvor, než pak reálně byla ta deska a potřebovalo to něčím zaslepit. Trouba a samozřejmě lednice a mrazák. Tady je fakt malinká koupelna. Tak tiny house si žádá tiny koupelnu. Tady malinká vana, umyvadlo, záchod, boiler na teplou vodu, což taky se lidi často ptá, jestli by tady teče teplá voda, tak teče. A vlastně tady vedle záchoda pak může být taková hubená pračka. Nějaká úplně jako pidi. Vůbec se otevírat pidi. Jo, jasně, s horním plněním. Většina těch malých domků má zašupovací dveře a to zase logicky z praktického hlediska, protože nezabírají tolik místa. Případně jsem taky viděl to, že dveře nemývají vůbec a jsou odděleny ty místnosti třeba jenom závěsama. Což zrovna ale do koupelny nebo na záchod není nejvhodnější řešení. Tohle zrcadlo si myslím, že by tady vůbec nemuselo být, protože jedno zrcadlo je tady na těch dveřích, kdy se zavřou, ale tohle je stylovější a asi i oblíbenější. Jsou vyloženě firmy, které se specializují na tyhle ty vestavby právě do těchto malých domků, ale tady si to všechno Radek dělal sám.
a musím říct, že to nevypadá vůbec špatně. Z jednoho kusu je tady jak pracovní stůl, schodiště, tak pak tyhle ty úložní prostory právě v těch schodech. A úplně stejným způsobem je na druhé straně řešená ta stěna. No a ta stěna plynule navazuje na tu kuchyňskou linku. Veškerý prostor, který se naskytne, je dobrý nějakým způsobem využít právě. A to už jako třeba nějaký odkládací prostor nebo třeba skříň na oblečení. Proto třeba i tyhle ty schody všechny v sobě mají skřínky. To znamená, že každý schod skrývá nějaký úložní prostor. Tady je takovej jako trošku nedomyšlený kus tady toho baráku, protože jsem jako trošku nějak nevypočítal nebo nedomyslel, že když budu chodit nahoru, tak tady se budu muset trošku blbě krčit. A další taková nevýhoda je, že vlastně si se to člověk trošku nepostaví. Sám Radek říkal, že je tady spousta věcí, které nejsou úplně domyšlený, třeba jako právě ten vstup sem do toho horního patra. Ale mě se na tyhle ty věci vlastně vůbec nechce upozorňovat, protože postavil to sám v 16 letech. Sám. Je to první projekt, který se to člověk naučí a pak ty další budou samozřejmě jenom lepší a lepší. A tady za tou postelí je taky další úložný prostor na peřiny. Peřiňák. V rámci soukromí je super, že si tady můžete zatáhnout ten závěs. Co možná někomu by mohlo vadit je, že kdyby tady spal, tak nemá možnost si zatáhnout ty okna. Samozřejmě ano, ten výhled je nádherný, není důvod ho nějak krýt. Ale někdo má na spaní radši úplnou tmu a ráno nechce být brzo buzen. Pokud patříte mezi lidi, kteří si ráno nepamatují, co se jim zdálo, nemusíte se bát. Tady je tolik klapačů snů, že to vystačí pro celou rodinu. Takže zmiňoval jsi, že jsi začal v 16 letech a skončil jsi někdy v 19. Takže 19. 3 roky ti to trvalo a kolik času se tomu tak věnoval? Já vím, že jsem prostě každý den tak nějak přišel ze školy třeba ve 2 a už ve 3 jsem tady vlastně byl až třeba zase do večera, třeba do 8, 9 někdy. Takže jako všední dny, jo. Po každý po škole prostě si tomu věnoval pár hodin času. Radil ti s tím někdo s tou konstrukcí, protože postavit dům, který ti jako nevezme první vítr, není úplně jednoduchý, jo. A ačkoliv já se třeba myslím dle YouTube kanálu, že to jednoduchý je, tak realita je trošku jiná. Tak určitě jako tím, že táta se v tom vyzná, tak mi radil, takže já když jsem něco nevěděl, šel jsem za ním, aby mi dal nějakou radu, ale vždycky, když třeba už něco tady za mě chtěl jako začít dělat, nebo jako ne, že by to úplně za mě chtěl dělat, ale chtěl mi něco ukázat, tak jsem vlastně vždycky byla to dost háklivý, protože jsem prostě chtěl, aby každý šroub, který tady přidělám, prostě jsem udělal já. Takže... No a co věci jako inženýrský sítě, že zapojení elektřiny, trubky a takhle to? No jako elektriku jsem si dělal sám, že úplně to je pak vlastně, ten táta je zase elektrikář, takže to jsem měl jednoduchý, protože jsem vlastně šel. On mi takhle udělal tři čárky a ukázal jako takhle nějakým způsobem, jak to má být. Jakože ti nakreslil schéma? No, moc jsem to nepochopil spíš vůbec, tak jsem se pak ještě trošku začal jako zjišťovat, jak se to dělá. A tak jsem to pak nějak udělal, jako funguje to. Pak jako přišel záda, kontroloval to, protože... Dal ti na to revizní tempo. On zbavit, to jsem si dělal sám, to je vlastně jednoduchý, jenom člověk musí hlídat spát a vodu, jako taky vlastně, to jsem jenom... Potřeboval se zase hlídat, aby to bylo správně zatavené ty trubky. A... Kolik to celý stálo? Tady ten domeček stál 450 tisíc, vlastně bez nábytku. Ale to bylo kvůli tomu, že ještě byl ten materiál trošku levnější, protože jsem většinu nakupoval ještě předtím, než byl covid a než byla válka na Ukrajině. To jsou takové věci, co trošku zdražily ten materiál. Radek už několikrát zmínil to, že tohle to byl jeho první projekt, ve kterém teď aktuálně bydlí, ale zároveň tamhle staví druhý, na který se teď jdeme taky podívat. No a co tě vedlo k tomu teda postavit druhý? No, tak nudil jsem se asi 2 měsíce, protože vlastně i moje aktivita na sociálních sítích dost spočívá v stavění. A zároveň jsem chtěl ho už jako pronajímat a trošku z toho mít nějaký příjem. Tady když se koukneme, tak tady jde vidět už vlastně vrstvy, co už jsem udělal. Protože takže tady je ten hranol, ve kterém bude izolace, pak je tady parotěsná folie a USB deska. Předpokládám teda, že tady nahoře bude nějaký spaní, tam, to je to, jak jsi říkal, že tam je ještě menší prostor, než že se tam vlastně nedá vůbec nějak jako narovnat, že tam budeš muset jenom se plazit do postele. Tam bude jenom madrace. Když tam dáš plus toho madraci, tak už se tam ani ten člověk neláhne. Ale naštěstí tam zase to, teď to trošku vypadá víc klaustrofobicky, než to vlastně bude, protože tam bude 2metrový okno, takže to tam bude celý prosklený. Takže abychom si to shrnuli. Radek si tenhle ten domeček postavil sám,
má rozměry 8x3 metrů, není na prodej, ale je na pronájem. A můžete se zarezervovat u mě na Instagramu, kde se napíšeme a domluvíme termín a budu se na vás těšit. A už bydlíte. Přesně. Zradka se teda sice stane na chvíli bezdomovec, ale, ale věří, že vy si to užijete a tuto tu oběť rád postoupí. Přesně tak. V okolí je spousta vyžití. Řeka, cyklostezka, lesy. Autem se dostanete do centra Karlových Varů. Pokud byste měli zájem, určitě se na tenhle ten Tiny House podívejte.